Já vím, že kdybychom pořád s bráchou pokračovali v tom, co jsme dělali dřív, tak by to pořád mělo zhlédnutí, ale chci dělat to, co chci. Brachu to už asi nebaví, podle toho, co jsem slyšel. Takže myslím si, že to je dobrý. Protože radši bych měl 100 000 zhlédnutí a každý z nich bude můj fanoušek, než bych měl 5 milionů zhlédnutí a dislikey. Vážení diváci, podcast světový už je tady zas. A už jsem tady zas. A s ním mají náš dnešní host, který je Michal Florian alias Míša. Vítám tě tady. Děkuji moc. Míšo, tebe všichni znají, ale už je to taky pár let, co vlastně byl virální, je to dneska vlastně už 6 roků. Mm-hmm. A mě by zajímalo, kým ty se vidíš dneska, kdo je dneska Míša, jestli je to youtuber, jestli je to zpěvák, producent, jak ty se vidíš? No to je těžká otázka. Vidím se jako zpěvák a producent, ale hlavně producent, protože to je vlastně z toho všeho, co dělám, tak jsem nejvíc hrdý na svoji produkci a na svoje songy, jak je píšu. Mm-hmm. Ty aktuální, teďka mm-hmm. máš na mysli. Protože vlastně známe všichni tvoje songy Pokémon Go, mm-hmm. Minecraft song, to jsou vlastně věci, které tě proslavily, které tě vystřelily do virálu, jak se říká. A zajímalo by mě právě potom, co ses přeorientoval vlastně na tu svoji tvorbu dnešní, takovou tu vážnější, jak ty sám hodnotíš to, jak ti pomáhá to vlastně, kým jsi byl v minulosti, tak jak to dneska podporuje nebo propaguje to, co děláš dneska? Jo, je to hodně užitečný, protože si můžu říct, že už aspoň něco mám a když dělám marketing na nějaký nový song, tak vlastně jediný, tak mě to hodně pomůže, protože lidi už ví, kdo jsem, takže je jednodušší potom ty lidi jako přemluvit na to, aby se podívali na ty moje nové věci, protože si řeknou Pokémon Go Kid, chci vidět, co dělat dneska, takže to je jednodušší, no. A jak hodnotíš ten celkový zájem těch lidí vlastně o tu hudbu nebo zpětnou vazbu na to, jakou ti dávají? Jako záleží na tom, kdo to je. Už mám pár fanoušků, který už si jako pamatuju, ale hodně lidí jsou prostě jenom random se chtějí podívat na to, co dělám teďka. Ale je dobrý, že aspoň nějakou tu sledovanost mám, protože vím, že pokud udělám něco, co je fakt dobrý, tak to lidi uvidí a všimnou si toho. Mm-hmm. Takže je to dobrý. A měl jsi osobně nějaké očekávání, třeba když jsi úplně nově vstupoval na tu hudební scénu, jako s těma anglickýma songama, s těma vážnějšíma vlastně, co tě tam čeká? Já jsem vůbec neočekával nic jiného od těch songů o hrách, který jsem dělal předtím. Jsem si myslel, že to pořád bude stejný, jako 50 na 50 like, dislike ratio mm-hmm. a takový. Ale když jsem vydal svůj song Don't Wanna Be Together z mého prvního alba, tak jsem byl strašně překvapený. Já jsem byl strašně šťastný z toho, že like, dislike ratio místo 50 na 50, tak bylo 90% likeů. Jsem si říkal, wow. To je dobrý. To se povedlo. Jo, takže vlastně, tak to, i co jsem si četl v komentářích, tak lidi to vlastně chválí a mm-hmm. jako v porovnání s tím, jakože jak říkal, s Pokémon Go Kid, tak prostě chválí, jakože, že tam ten progres je dobrý. Byl jsem strašně rád, že lidi se konečně jako uvědomili, že už nejsem ten stejný člověk, jako jsem byl předtím. Mm-hmm. A že se to lidem fakt jako líbí konečně. To jsi teďka dobře vlastně naťuknul to téma, protože v tomhle zpíváš songu Take. Ano, přesně. Že a tam máš právě lyrics, podívej se na mě znovu, jsem ten jiný člověk, vždyť mě ani neznáte. Tak máš teďka vlastně tu touhu, aby tě lidi poznali, jako vlastně už to trošku řekl, že jo, ale kdyby tě měli dneska poznat, tak vlastně koho chceš, aby poznali lidi v tobě dneska? Chci, aby poznali někoho, kdo má strašně rád hudbu a dělá to, protože mě to baví. Nechci, aby lidi viděli ten Pokémon Go song, chci, aby lidi viděli to, co dělám teďka. Ale to je message i jako nejenom pro mě, pro všechny ostatní. Je jedno, co někdo udělal 6 let zpátky, když je teďka dobrý člověk a dělá dobrý věci. Mm-hmm. Nemusíte brát minulost špatně na toho člověka, protože všichni dělají chyby. I přesto, že já to neberu jako chybu. Tak právě, ale je to prostě tak, no. Mm-hmm. A umíš si představit, že bys vlastně začínal jako hudebník na novo dneska, jako třeba jak ty začínal z 2018, nebo řekněme, kdyby začínal z dneska, jaký by to bylo vlastně začínat jako hudebník bez té minulosti? Jestli si umíš představit, jak bys vlastně budoval třeba tu nějakou kariéru nebo vlastně svoji produkci. Mm-hmm, to je těžký se představovat, protože já mám takový pocit, že bez té tvorby předtím bych neměl hodně toho, co mám teďka. Nevím, jestli bych měl tu tak velkou motivaci, ale asi ano. Bylo by to ale těžší, protože bych neměl vlastně tolik peněz, který můžu investovat do vlastně vybavení. Mm-hmm. To by bylo taky těžké.
Ale někdy si taky říkám, že kdybych měl nějaký nový kanál, mohlo by to být v nějakých aspektech lepší, protože bych se odlišil od toho, co jsem dělal předtím, ale ve výsledku jsem rád, že aspoň něco mám. A máš třeba náhled, když jako teďka se hudbou zabýváš nějakou další dobu, máš třeba náhled do toho hudebního světa vlastně, jestli jsou nějací hudebníci, který třeba jako dneska se snaží začít a používají k tomu sociální sítě a třeba nemají nějaký label, jestli to vůbec jde jako vyrůst takhle organicky, protože to by se to třeba daří na základě jako té minulosti, ale jestli znáš právě takovýhle hudebníky. Znám, vím, že je hodně lidí, kteří se teďka v posledních dvou let, oni se proslavili na TikToku, měli vlastně virální TikTok song a díky tomu se proslavili i bez record label třeba. Jsou jejich pár, ale je to určitě těžší, protože když máš record label, tak ono je to jednodušší, protože ten record label má hodně peněz na propagaci a takový. Ale v dnešní době už je mnohem jednodušší vydávat songy bez record label a proslavit se tím díky TikToku a díky těm vlastně sociálních v sítích. A ještě Spotify má hodně dobrý algoritmy, takže myslím si, že už je to v dnešní době hodně možné. A když se podíváš na nějaký třeba svoje pokračování v hudbě, tak plánuješ třeba, já nevím, založit svůj label nebo právě, že najít nějaký label do budoucna, jestli máš v tomhle s tom nějakou představu nebo vizi? Jakoby, já bych pořád chtěl mít kontrolu nad svýma věcma. Nechci, aby to byla jako Taylor Swift situace, kde ona se musí teďka přehrávat všechny svoje songy. Jo, jo, jo. Takže chci, abych měl kontrolu nad těma recordings. Takže je možný, že bych si třeba udělal jenom svoji firmu. Dua Lipa má Dua Lipa Limited, ale je to podepsaný pod UMG stejně. UMG to propaguje a takový, ale pořád to je pod její firmou, aby ona to vlastnila, ty songy. Takže něco takového bych možná udělal, kdybych měl šanci. Aby si znechal ty svoje autorský práva vlastně na ty svoje věci. Ano, přesně tak. Tímhle tím synem vlastně to dává smysl. Ještě bych se chtěl zastavit vlastně k té minulosti, když jsme se o tom bavili. Zároveň říkal jsi teda, že ti to pomohlo se někam dostat a teďka vlastně chceš, aby tě lidi brali jinak. Tak udělal jsi vlastně v té svojí YouTube kariéře nějaký jako dvě éry, jakože to byl tehdy Míša vyšilenosti a dneska je ten jako jiný Míša, nebo jak se na to díváš? Jestli vlastně je tam nějaká kontinuita, nebo si právě chceš nějak distancovat, byť to nebereš negativně, jak jsme se bavili. Těch R bylo hodně. Byl ten začátek do 2016 až 2018, pak jsem dělal songy o hrách 2018 až 2020, to jsem dělal sám. A pak byly asi 4 měsíce, kdy jsem dělal prostě meme songy úplně random, Eat and Crunch Counting, protože mě to strašně bavilo prostě si dělat prdel z věcí. A potom jsem se přesunul k těm albumu a to je teďka ta další fáze. Ale já si myslím, že ta fáze už zůstane, protože to je vlastně to, co chci dělat. A jak definuješ svůj hudební žánr vlastně, který děláš dneska? Prostě pop. Jo. No, někdy udělám něco divnějšího, jako alternativního, ale většinou je to pop. Já si pamatuju, jsem si pouštěl vlastně teďka I Don't Wanna Go To School song a ten mi stylem přišel takovej trošku jinačí, tak si říkám třeba, jestli máš v hlavě něco, s čím bys chtěl zaexperimentovat, jako ve svojí budoucí produkci. No, protože já někdy udělám song úplně random, já si prostě zvolím úplně random zvuk a něco zahraju, udělám random song. To se někdy stane a úplně to potom není pop song, protože prostě experimentuju s nějakýma zvukama, s nějakýma věcma, který jsem ještě nikdy nedělal. Takže tak se to stane. Já chápu právě, že třeba tím popem vlastně, když jako se týče lidí, co to vlastně jako chcou poslouchat, tak rádi si poslechnu právě jako tu jako chytlavou hudbu, kterou děláš. Přesně, proto potřebuju dělat prostě chytlavé věci, ale potom čas od času se mi hodně líbí udělat něco, co je jiný. Teďka právě, kdybychom se zastavili u těch fanoušků, tak nevím třeba, jestli když jeli Míšovi šilenosti, jestli tam jste řešili nějakou cílovku vlastně u virálu, jako si říkám vlastně, že tam možná to ani nedává smysl. Nevím, jak tehdy to bylo, ale tak právě chtěl jsem to stáhnout ty hudby, jako vlastně ty si teďka řešíš. Kdo jsou takový tvoji ideální fanoušci vlastně, kdo ty bys chtěl, aby poslouchal tvoji hudbu? Takhle, chci, aby mě poslouchali, to je dobrá otázka, prostě lidi, kteří poslouchají ostatní pop artisty, který já poslouchám, tak chci, aby poslouchali mě, protože pokud já poslouchám někoho a líbí se mi i moje hudba, tak chci, aby ti stejní lidi, jako jsem třeba já, poslouchali mě zpátky, protože nevím, jak jinak to vysvětlit. Jo, jako
rozumím tomu, jak to myslíš, to se vlastně trošku i chci vrátit tomu, jak říkal, že teďka už si buduješ nějakou tu fanouškovskou základnu, tak vlastně jsou to jako lidi, kteří se k tobě vrací jako pravidelně k těm songům, když bys měl odlišit právě od těch, co se podívají jenom na toho Pokémon Kida, jestli tohle vlastně jsou dneska i tvoji fanoušci, když vlastně se na tebe podívají. Jestli chtějí, můžou být. Určitě, jestli mě znali dřív a teď se podívají na můj kanál, jako mám hodně komentářů od lidí, kteří říkají, vrátil jsem se k tvému kanálu, máš hodně dobrý song, teď to budu sledovat, přijel jsem se tě na Spotify playlist. Tyhle lidi, já už je beru jako fanoušky. A někteří lidi se to poslechnou jednou a řeknou, come on, go, okay, to je špatný. Ale ano, hodně lidí už se k tomu takhle vrací. A potom jsou fanoušci, kteří už se jako od prvního alba znám, že sledují prostě ty moje songy. A pamatuju si, když třeba jsou na Twitchi nebo v chatu někde, tak si všimnu. Mluvil jsi o tom Spotify algoritmu, to mě zajímá vlastně to, tamto fungování, jak třeba se dostat někam na Spotify, jak je to, je cesta jako skrz playlisty, nebo playlisty. Že tě někdo zmíní? Playlisty určitě, je to strašně dobrý. Jako fakt děkuji Spotify, to je ten nejlepší věc, který mohl udělat. protože oni mají playlist, který se jmenuje Discover Weekly. A hodně lidí ten playlist poslouchá. Když je nějaký song tak jako semi-populární, že má tak 5-10 tisíc streamů, většinou se dostane tak u 15 tisíc, tak se to dostane nějakým lidem na Discover Weekly. Pokud se to těm lidem líbí, tak se to dostane ještě víc lidem na Discover Weekly. A pokud se to těm lidem líbí, tak ještě víc a ještě víc. A tak se to dubluje. A to se mi stává třeba u 3 AM, že se to celkem často dostane na Discover Weekly, ale ještě to nějak tam nevybouchlo, ale jsem rád, že se to tam prostě dostává, že to má šanci. U Spotify, co se třeba týče financí, má z toho, jako, jak to tam vlastně chodí? Já třeba nevím, já jsem na netu četl, že třeba z toho můžeš mít, já nevím, 3 000 nebo 3 setiny dolarů jako za jeden stream, tak nevím, jak tam vůbec fungují finance na Spotify. No nějak tak to je. Vlastně je to stejně jako YouTube. Ve výsledku je to stejně jako YouTube. Prostě za tisíc streamů, samozřejmě, že se to nedělá po tisících, ale prostě v průměru za tisíc streamů jsou většinou 2 až 5 dolarů. Záleží na tom, z jaký země se ty lidi poslouchají ten song, jestli mají Spotify Premium, anebo jestli nemají, protože někteří nemají a vlastně sledují reklamy a tak fundují artisty a někteří mají Spotify Premium, což dává vlastně artistům víc peněz. Asi tady přestanu, protože já bych mohl říkat. Z začátku, když Spotify měl vlastně být normální věc, měl Spotify Premium a normální, Spotify normální měl reklamy. A record label z toho nebyli šťastný úplně, protože ty reklamy nevydělávaly tak moc peněz jako Spotify Premium. Takže donutili Spotify, aby prostě tu verzi s reklamama ještě ubrali prostě funkcionalist. Jo, jo, jo. Ano, ubrali funkce a takový, aby lidi fakt koupili ten Spotify Premium. A to už je jiná debata. Ale tak já třeba jako osobně Spotify Premium mám, jako přijde mi to právě fajn, jako nemít tam ty reklamy, přesně. Ale myslím, jako ty tarify jsou dneska, mi přijdou přátelské, třeba ty rodinný, ano. Jako pro ty Spotify, že to nemusí být jako zase tak jako překážka pro člověka, jak si vlastně pořídit tu lepší verzi. Je to mnohem lepší, než pro lidi, než si kupovat každý song zvlášť, jak to bylo dřív, na iTunes třeba. A teďka jako teda hudebník vidíš spíš tu budoucnost jako tam na tom Spotify, než třeba na YouTube? Kde je vlastně takový potenciál pro tebe? Je to všude. Buď může hudební video být populární, anebo ten song na Spotify, ale co teďka sleduju? Lidi čím dál víc, nebo čím dál míň sleduju videa, jako hudební videa. A hodně songů, který jsou hodně jako hity, tak mají na Spotify mnohem víc streamů, než mají na YouTube slednutí. Takže myslím si, že v budoucnosti už lidi jako budou víc poslouchat ty songy na Spotify, než na YouTube sledovat ty hudební videa. Ale zatím ty YouTube videa pořád jsou jako pro něco dobrý. Takže proto všichni dělají pořád. Takže budeš natáčet taky dál. Jasně. Z klipy. Jasně. Ono to ještě hodně pomůže mně hlavně, protože lidi mě hlavně znají z YouTube a když je hudební video, tak na to lidi častěji kliknou, než kdyby to bylo jenom audio. Nebo lyric video, tak lidi častěji klikají na hudební videa.
Nevím, jestli znáš, možná znáš takový ty stránky jako Social Blade, který ti analyzují kanál. Je to vlastně, když se podíváš na svůj kanál, jako nějak přesný ty odhady, které tyhle si stránky dávají? Jako třeba to aha. i z hlediska toho, co ten kanál vydělává? Je to... jako, on je, je to hodně jako velký range, jo? Že třeba na mém kanále to může říct, že vydělávám něco mezi 300 a 5000 dolarů. Mm-hmm. A jako, jaká z nich? Je to hodně... je to hodně velký výběr, takže nemůžu říct, že jako nemají pravdu, ale já se na to někdy koukám hlavně pro statistiku svých odběratelů, abych viděl, jak se to postupem času zvýšilo třeba. Na to to používám já. Mm-hmm. Je to dobré. Já jsem se díval právě na tvůj kanál, ty jsi tam měl v únoru, tam byl nějaký strašný spike, nevím, co se dělo na tvém kanálu v únoru teďka. V únoru? To je február, že? Jo. Jo. ano, v únoru udělal jeden americký youtuber na mě video, jmenuje se Wavy Websurf. A udělal na mě video, kde vlastně povídal o mojí historii. To bylo nejlepší video o mě, který jsem kdy viděl. Fakt hodně dobře, to bylo hodně dobrý průzkum udělal. Mm-hmm. Nebo, jak se říká? Research. research, ano. Tak. O všem, co jsem dělal. Takže to se mi hodně líbilo, že to fakt bylo, protože hodně videí, který sleduju, tak tam je aspoň jedna fake informace, nebo nějaký prostě informace, které vůbec nejsou pravda a on se fakt dal záležet na tom, aby to bylo správně, takže to bylo hodně dobrý. A to video mělo asi 1,5 milionu slednutí, myslím, takže z toho se lidi ke mně dostávali, protože on na konci videa zmínil můj song 3 AM a ještě mi říkal, že ten song Tvě je měl ve svý hlavě hodně dlouho už, takže jsem rád, že to takhle zmínil. Mm-hmm. A lidi se z jeho videa dostávali na můj kanál. To je super. A ty jsi to pak objevil jakože náhodně, nebo ti to nějak někdo poslal, nebo tak? No, protože on se stal ten spike, jako asi ve 3 ráno. Jsem viděl takový ten graf. To je symbolicky docela, že jako song 3 AM a ve 3 ráno se ti stane ten spike. A jo, no, ale jak je takový ten graf na YouTube, jako posledních 48 hodin slednutí, tak já jsem se v noci koukal na ten analytics a ten graf šel úplně nahoru. Jsem říkal, co se děje? A lidi v komentářích říkali, že přišli od Wavy. Jsem říkal, kdo to je? Tak jsem se na to podíval a viděl jsem to video. Jsem říkal, OK. A když jsem se na to podíval, tak jsem viděl, že to je fakt jako hodně dobrý video. A jako bylo to laděný jako pozitivně jako k tvojí osobě, nebo jak, jo, jak to vlastně pojal? To, ano. Jo, to je super. Já pak tady mám otázky ještě taky ohledně vlastně hudební kariéry, ale taky zpěv mě u tebe vlastně zajímá, když ty jako když ti zmutoval hlas, začal zpívat, tak učil ses nějak zpívat, nebo zkrátka přirozeně, tak jak zpíváš dneska, tak zpíval jsi už od začátku? No, já jsem prostě zpíval. Já jsem se nesnažil se to nějak naučit. Já prostě zpívám a snažím se v tom zlepšit. Někdy si říkám, že můj hlas zní divně v některých songách a takový, ale snažím se v tom zlepšovat, aby to znělo dobře. Mm-hmm. Jo, protože vlastně jako když zpíval s Pokémon Go, tak to jsem ještě nebral úplně vlastně jako zpěv, který by se dal hodnotit, protože mě právě překvapil, tak když jsem slyšel vlastně tvoje songy, jakože umíš zpívat, tak jestli to je jako přirozeným tréninkem, tak to je fajn, ale mě hlavně tohle jako zaujalo, když jsem tě sledoval, že fakt jako bereš tu hudbu komplexně, že děláš i tu produkci. Ano. Protože když jsem byl jako mladší, já jsem si hodně hrál třeba s FL Studiem. Aha. Ty jsi říkal jako, že FL Studio nepoužíváš, nevím, který používáš teďka software. Používám Ableton Live. Ableton. Jaký byl tvůj vývoj hlavně s mixingem a masteringem, mě zajímá vlastně, jak tohle se učíš, protože vždycky, když jsem třeba něco složil, tak já jsem se vždycky sekl jako na tom, že jsem nikdy neměl mixing mastering stejný jako v těch tutoriálech na tom YouTube. Jo. Tak s kama se to učíš ty? Jo, ještě jsem měl něco říct tomu, že mě hodně štvou lidi, kteří se podívají třeba na můj song a řeknou, to je autotune, to je nic, protože já ty songy i skládám, i produkuju. Používám autotune, to používají všichni, ale i kdyby to bylo jenom autotune, pořád jsem ten song složil a vyprodukoval, takže jako není to, zpěv není jediná věc v songách, protože hodně lidí si myslí, že to je vlastně jediný, co jde do těch songů, ale není, fakt ne. Ale jak jsem se naučil mixing a mastering? Jako hodně to bylo prostě o tom pořád dělat songy. Ale taky jsem se koukal na to, je fakt důležitý, prostě jsem se koukal na to, co používají lidi profesionálové ve světě za efekty, na mixing a mastering, hlavně na mastering.
A ten mixing jsem se prostě vzlepšil postupem času, no. Teďka jako sleduješ tam ten pokrok i právě v tom mixingu, ano, od, ano. Jako od starých songů až do dneška? Je to strašně velký rozdíl. Je třeba od songu z Not The One, teďka s tím novým songem So Incredible, mm-hmm. když se poslechneš Don't Wanna Be Together a potom ještě So Incredible, tak si všimneš určitě toho rozdílu. Je to velký rozdíl. Jsem hodně rád, že v tom takhle mám takový pokrok v tom. Ale je to fakt o tom prostě dělat to. Už to mám 4 roky. Někdy si říkám, že jsem se zlepšil celkem rychle, ale myslím si, že to lidi dokážu dělat taky, pokud se v tom fakt budu soustředit na to. Mm-hmm. Tak ono celkově insane, jako od 11 let vlastně jako produkovat hudbu, to je prostě... No, protože já jsem to viděl a říkal jsem si, že to taky chci dělat. Jako vím, že jako v USA tohle ty videa, to jsou vždycky jako wonder kids, který prostě začínají produkovat nějaký jako house producenti ve 12 letech a tak dál. Jakože to je to hustý, protože nevím, jestli třeba jako z toho Abletonu potom plánuješ přijít na nějaký jiný software, nebo jestli zatím zůstáváš tady. Já zůstanu na tom, dokud se nedostanu třeba do profesionálních studií. Jestli tam vůbec půjdu, možná pořád budu produkovat hudbu doma jenom, protože nevidím důvod, proč bych zatím šel někam. I kdybych měl hodně peněz třeba, taky bych pořád zůstal doma, protože já tam mám všechno zařízení, které potřebuju. FL Studio tam třeba něco zkoušel nebo tak? Jak ti to přijde? Ono to jako je to prostředí. Je to moc komplikovaný. Yeah. Jako, já jsem sledoval video o tom, je to zbytečně komplikovaný, protože musíš routovat ty věci, já nevím, co se děje prostě. A v Abletonu je to prostě jeden track, jeden zvuk. Mm-hmm. A nemusíš dělat nic jiného, prostě dragneš zvuk na track a máš to, hraješ. Mm-hmm. Je to mnohem jednodušší než FL Studio. Proto nechápu, proč strašně moc producentů, kteří prostě chtějí začít doma dělat songy, používají FL Studio, protože to vůbec není nejjednodušší způsob. Když se naučí něco jako Ableton Live nebo Pro Tools, budou vlastně vědět mnohem víc věcí, protože Pro Tools je nejpoužívanější program ve studiích, takže když se naučí to, tak to bude mnohem užitečnější pro ně. Tak, jo, tak to je doporučení pro producenty, který tady můžeme předat. A když jsme zmínili i vlastně ty profesionální studia, nebo tam, kam bys chtěl směřovat, tak právě v hudbě, co je pro tebe teďka jako ta oblast, ve které se chceš jako orientovat dál, protože děláš to komplexně, ale tak je to jako hudební vzdělání, nebo produkce, nebo právě zpěv, nějaký nástroj, v čem vidíš svoji budoucnost tady? Hlavně v produkci. Pokud se nepovede moje kariéra jako zpěvák, tak určitě chci být producent pro ostatní lidi. Mm-hmm. Já jsem strašně rád, že teďka vlastně můžu dělat songy, které vlastně se dají porovnat s nějakýma pop hitama v dnešní době. Za to jsem hodně pyšný. A nějaká hudební spolupráce, co tě napadá? S kým bys třeba chtěl něco vytvořit už dneska? Jakože s kýmkoliv, kdybych mohl. Řekněme s kýmkoliv a pak třeba i z nějakého jako českého prostředí, jestli tady někoho spatřuješ. Já úplně neznám český artisty, já je vůbec neposlouchám, ale takhle, hodně bych rád udělal song třeba s Charlie Puth, protože hodně velká inspirace, protože on je člověk, který si dělá ty songy sám a mně se to strašně líbí, protože není to Max Martin song. Jinak, jestli nevíte, Max Martin je vlastně největší producent popový v dnešní době. On napsal těch 25 hitů za posledních kolik let. Za poslední 20 let. Jo, jo. Nějak tak. Je to úplně genius. Ale Charlie Puth si ten song dělal sám doma, stejně jako já. A to mě hodně inspiruje, protože si říkám, nepotřebuju mít asi 10 writerů v jedné místnosti, abych napsal pop hit song. Prostě stačí, pokud já v tom budu dobrý. To je určitě inspirující. A taky chci udělat hodně... Taky chci udělat songy s mojí přítelkyní teďka, protože ona zpívá hodně dobře, takže bych rád udělal hodně věcí pro ní, s ní ještě. Jo, a když vlastně bereme tu komplexitu těch songů, tak co ty sám osobně považuješ jako nejdůležitější právě v songu, jestli to je právě kvalita textů, nebo zpěv, nebo produkce, nebo co ty osobně, ale jako jo, to je bavíme, dobrá otázka. Bavíme se o ty produkci, ale zajímá mě tvůj pohled jako když z toho komplexního hlediska právě. To je dobrá otázka. Zpěv, já píšu hodně špatný texty, takže se na to moc nesoustředím na ten text. Spíš se soustředím na to, aby ten song byl chytlavý a vlastně repetitivní. Jako je to divný říct, ale je to fakt pravda, protože pokud je song repetitivní, tak si to lidi budou pamatovat. Takže musí to být melodie, která je zapamatovatelná, což hodně lidí nedokážou udělat. Je to celkem těžký udělat něco, co je fakt jednoduchý.
Takže... To je zajímavé. Je to těžké udělat něco, co je fakt jednoduché. Přesně tak. Tak, aby to vlastně bylo jako s tou myšlenkou, že to bude zapamatovatelné. To je dobrá myšlenka. Hodně lidí se to neuvědomuje s pop hudbou, ale je fakt těžký udělat něco, co je hodně jednoduché a hodně lidí si to může poslechnout a po jednom poslechnutí si to pamatovat. Vlastně zmínila i tu Dua Lipu před, jako na začátku a ona je to ukázka toho, že jako její songy jsou přesně takovej ten jako ty catchy bass hooks tam jsou, takový ty zapamatovatelný a proto to asi je takhle populární, že? No přesně tak. Jako většinou, když je nějaký song hit, tak fakt jako chápu, proč je to hit. Protože je to dobrý. A ta produkce je taky důležitá hodně. Když je nějaký song hodně dobrý, ale nemá úplně dobrou produkci, pořád jako nebude to populární. Mluvil jsi v rozhovoru taky o koncertování, že vlastně jako zatím ses na to nějak nechystal, ale umíš si to představit, nebo jak by vlastně probíhaly koncerty třeba pod tvojím jménem a jak to vidíš? To je zajímavé si představit. Jako někdy si to fakt jako sám představuje, jak by to vůbec vypadalo. Protože náhodou rád bych to udělal, zaspíval bych svoje songy pro moje fanoušky. Nepřemýšlel jsem o tom, ale jakoby, že by se to fakt stalo. Takže zatím neplánuješ koncerty teďka vlastně s novýma songama? Já jsem si říkal, že nebudu dělat žádný koncerty, dokud si nejsem fakt jistý, že na to lidi přijdou. Protože potom by to bylo takový jako trapas. Jo. Takže asi tak, no. Ale pokud fakt budu mít populární song nebo nějaký album, tak určitě budu dělat nějaký turné podle toho. Když jsme se bavili i o těch studiích, o ty nějaký budoucnosti, ale zároveň říkal, že teďka ti vyhovuje vlastně skládat doma, je vlastně z toho hudebního hlediska nebo v hudebním světě Brno pro tebe zatím jako Brno a okolí dostatečně jakože velký, nebo bys plánoval i nějaký, já nevím, nějakou zkušenost třeba někde jinde, jako jestli v zahraničí nebo někde jinde v Česku? Jo, jakoby jako školu třeba? Třeba řekněme buď školu, nebo někde načerpat inspiraci, po případě se dostat třeba do nějakého hudebního prostředí ostatních producentů. Jo, no mě je ve výsledku úplně jedno, kde jsem, nebo kde žiju. Jediné, co mě někde omezuje, jsou takový ty restrictions, že prostě některé věci jsou třeba jenom pro lidi z USA a z UK, a třeba k tomu já nemám přístup. Třeba teď mi napadá jedna věc, když na Spotify submituji svoje songy na playlisty, tak je mnohem větší šance, že se to dostane na nějaký český playlist, než na nějaký americký, protože se mě na začátku ptají, z jaký země jsem a kde žiju. A když tam řeknu, že jsem z Česka, tak se na to podívají jenom čeští editoři. Takže je hodně těžký se dostat do světa takhle. Ale dobrý je, že ty Spotify playlisty, ty automatizované playlisty, jsou dobrý, že se to dostane i do světa. Když teďka se bavím o tom světě, tak tady na začátku před podcastem tvůj táta zmínil právě Comedy Central, tam, kam ses dostal v září 2019, a to je věc třeba, o který jsem vůbec neslyšel. Mě by zajímalo teďka vlastně od tebe to slyšet poprvé jako tu story, která vlastně zatím je, protože jako to mě překvapilo, že protože Comedy Central to prostě je známá značka. Co to vůbec bylo? No, dostal jsem e-mail od Tosh O, což je ta show, že mě tam chtějí. To jsem se potom později dozvěděl, že už mě měli od roku 2016 a říkali si, že jednoho dne tam budu jít. Ale ano, takže dostal jsem od těch e-mail. Původně mě bracha zavolal o tom. Původně mě říkal, že to je nějaký rádio z Ameriky, že bychom tam letěli. Si říkám, wait, what? Je to rádio, proč nemůžeme prostě zavolat? Takže jsem řekl, že asi nikam nechci jezdit, ale pak táta přišel domů a říkal, že to je studio z Hollywoodu. Co jsem říkal, OK, tak se poletíme. No, takže nějak tak se to stalo. Bylo to hodně dobrý. Byl jsem v Americe poprvé v životě, v Los Angeles. To je studio, to bylo celkem velký. Oni říkali, že jsou low budget show, ale měli tam asi 4 sety prostě v obrovské místnosti. Jsem říkal, wow. No a jel jsi tam zpívat? Nebo vlastně, co jsi tam zpíval? Bylo to interview a potom tam byla cowboy verze Pokémon Go songu. Cowboy verze? Jo. Jak to probíhalo, nebo jak to vypadalo? To se musíš podívat. No to se asi podívám, no. Ale... Jako nemůžu si představit, co to vlastně znamená. A jak vlastně, když do toho šel, jako byl s ním v pohodě, jako že vlastně proběhne cowboy verze Pokémon Go? Byl jsem s ním v pohodě, jasně. Jo. Jako bylo to celkem funny.
A to bylo 2019 vlastně, to ti bylo 12 v té době. I já myslím si, že ano. A tehdy už měl angličtinu jako dobrou, protože vím, že se anglicky se zúčil průběžně. Myslím si, že jo, to bylo OK už. Mhm. A potom se to vysílalo teda, kde se to vysílá z Comedy Central? Na Comedy Central. jakoby, jo, ale to je jasně ano, na Comedy Central. Ta show se jmenuje Tosh O, jako Tosh.0. A je to vlastně, ta show byla podepsaná pod televizí Comedy Central. Mm-hmm. A tam se to vysílalo. Jo, to já jsem právě říkal, jestli televize nebo internet, kde to probíhalo. Takže vím, že oni mají YouTube kanál. Bylo to Comedy i na YouTube, Central. Přesně. Jo, okay. Bylo to na Comedy Central YouTube kanále. Na to se určitě podívám, to mě zajímá. A fakt jsem taky zajímavý, že v Česku, že jsem o tom neslyšel. Nevím, jestli se o tom psalo někde v Česku, nebo jestli se o tom třeba mluvilo. To asi ne, ale vím, že některý lidi, kteří jako z Ameriky, protože moje přítelkyně z Ameriky, jsou pár lidí, který ona zná, kteří vlastně jsou velký fanoušci té show, na který jsem byl. Mm-hmm. Takže je to jako fajn. Mám tady na tebe otázku, kterou se chci dostat právě už jako k virálním věcem a i k nějakým věcem ještě s Míšovy šíleností. Mm-hmm. A to, jestli existuje podle tebe v hudbě dneska nějaký způsob, jak udělat nějaký virál. Jestli znáš nějaký hudební virály, který se dneska třeba dějou. Jo, v dnešní době je to strašně o tom udělat něco, co může být populární na TikToku. Třeba teďka Taylor Swift před 7 dnama vydala nový album a tam má song Anti-Hero, ve kterým v refrénu prostě ten refrén je It's me, hi. Je to prostě strašně, jako dokážu si představit, že hodně TikTok girls prostě budou dělat TikToky s tím soundem, protože je to prostě fun. Takže něco takového. Může se stát seriózní song virálním hitem, když to bude mít text nebo prostě nějakou část songu, která může být populární na TikToku a v těch krátkých videích. Protože to je úplně nejefektivnější věc v dnešní době, protože TikTok používá strašně moc lidí. Mm-hmm. A hodně třeba top 100 hitů v dnešní době na Billboardu jsou určený prostě těma songama, které jsou populární na TikToku. Pokud máš populární song na TikToku, tak máš hodně velkou šanci na to, abys měl top 100 song na světě. Tak chtěl bych se přece jenom zeptat taky na Pokémon Go song, který vlastně byl hodně virál a ty sám říkal, že jako ten song měl být takovej jako cringeovej, takovou tvář měl mít zkrátka ten song, ale zajímá mě vlastně, jaká by si tě překvapilo, nebo celou vaši rodinu, jestli překvapila ta reakce, jaká přišla na ten song, jako co jste, jak vy jste přijali to, jaký to mělo přijetí, ten song tehdy? No, takhle, my jsme s bráchou samozřejmě, že jsme chtěli trolit svět. Jakou jsme na to měli reakci? Protože ty říkal vlastně, že tohle. Říkal, že ten song měl být jako primárně sranda. Ano, jasně. Ale zároveň taky to mělo trošku trolit svět, ale jako přitom to získávalo jako takovej hate na netu. Ano, tak, mně to bylo jedno, ten hate. Takhle, jediný, co jsem já, jakoby vnímal v té době, protože mě bylo 9 let. Bracha za mnou někdy přišel a říkal, jak se tomu daří, třeba, že PewDiePie měl ten song na svém videu a takový. Já jsem třeba vůbec nevěděl, kdo to je PewDiePie, jo. Ale prostě bylo to v jeho videu, tak jsem říkal, OK, to je dobrý. No, takže já jsem to moc nesledoval v té době. Já jsem jenom byl rád, že prostě se věci dějou. A dneska už tohle, dneska přemýšlím vlastně nad tím, jako odkud se ten jako hej do těch lidí bral, protože vlastně jako je to takovej na první pohled nevinný song, že jo? No. Který se ti usadí jako v hlavě, ale vlastně odkud se potom bral ten hejt? Úplně to nechápu z toho hlediska, že to je prostě jenom song. Ale zase chápu to, že prostě Leafy třeba na to dělal video Parasynical. Oni to nebrali vážně, ale jejich fanbases ano. Takže je to strašný, jako protože oni to nebrali vážně, ale potom jejich fanoušci jenom musí ten kid umřít, prostě to je hrozný. No já jsem si říkal právě, jestli třeba v tom lidi neviděli něco vlastně, jako že to je takovej jako nízkonákladový content, vlastně jako jednoduše natočený. Ano. A má to tak obrovský úspěch, tak jestli prostě někdo se necítil ukřivděně, že vlastně ježišmarja, takhle jako low effort věc a má to takový úspěch. Určitě, a taková jako nějaká závis prostě v tom. Tak ano, přesně. Taková, tak jsem si říkal, jestli takhle k tomu. Jestli k tomu lidi mohli přistupovat, no. To je taky možný, no. Zároveň mě zajímá, jestli vlastně tehdy,
jako tehdy, jestli myslíš, že jsi nastavil třeba nějaký jako trend toho, co bude virální, jako jestli to budou právě takovýhle low effort videa. Hej, to je dobrý na přemýšlení nahoru, protože jako nevím, jestli jsem... Trendsetter. Nevím, jestli jsem někomu udělal inspiraci, nevím, jestli jsem inspiroval někoho pro to, aby udělal něco podobného. Nejsem si vědom toho, ale je to možný, jako to o tom jsem nikdy nepřemýšlel. Takže já vlastně nevím, jestli předtím takovýhle věci byly možná, jo? Teďka si to nevybavuju. Jo. Možná. Je to možný, nevím. Ale myslím si, že to na YouTube bylo celkem originální a to je ten důvod, proč to bylo populární. Mm-hmm. Protože to nemohli získat nikde jinde. Prostě nějaký random kid zpíval o Pokémon Go. Zároveň říkal, že jsi byl v 9 letech rád, že se věci tak jenom dějou, ale přece jenom jako tu slávu a tu pozornosti to přineslo tak v těch 9. Jak to vnímáš jako kid? No, mě to už štvalo. Třeba když mě už jako v roce 2017, o rok později, jsem si říkal, OK, už nás to nechce dělat. Jakoby bylo to strašně náročný. Chtěl jsem prostě jenom dělat to, co chci. Ale no, byl jsem ještě dítě, no. Tak. Mm-hmm. No a ve škole, to je taková typická otázka vlastně na tebe, ve škole, jak tohle, jak si děláš kámoše, nebo jak vlastně se na tebe tváří ostatní, jak to je přistupují, když víš, že seš prostě ten Míše, který zpívá no, Pokémon Go. Ze začátku je to jako, oh my god, Míše. A potom o nějakou dobu později, třeba u pár dnů nebo týdnu později, to všichni normálně je v pohodě, jako OK. Tak. A to jsem rád. Já chci, jako když je někdo můj kámoš, nechci, aby mě bral jako, oh my god, okay, Míše. Prostě chci, abych se mohl s někým bavit. Normálně. Takže jsem rád, že prostě jsou lidi, kteří prostě se chovají normálně i potom, když se třeba se mnou baví poprvé. Mm-hmm. Takže jako, já nevím, ve škole jako nějaká závist od těch ostatních, setkal se s tím něčím takovým? Nevím, jestli to byla závist, ale na prvním stupni základní školy to bylo hodně velká šikana, ale to nebylo kvůli YouTube, to už bylo jako, to bylo ještě předtím. Já jsem vždycky byl takový ten prostě jiný. A ještě jsem se choval jako idiot, takže... No, jako šíleně prostě, myslím. No, ano. Jo. Takže asi tak. Pak taky to. Máš na YouTube kanále video, jak čekáte na 100 000 odběratelů. Oh my god. Zajímá mě právě v 9 letech, co pro tebe znamenalo vůbec 100 000 odběratelů, jestli pro tebe to bylo něco jiného než číslo v té době, který prostě najednou tam skočilo z těch 99,999. To by mě taky zajímalo. Ale byl to můj sen, no. Mhm. V 9 letech, wow. Protože věřím, že třeba dneska, když jako děláš tu hudbu, kterou bereš jako vážně, tak pro tebe prostě ty subs mají jako jiný význam možná no, než určitě, tehdy. Jako teďka, kdybych dosáhl milion odběratelů, což se asi jednou stane, tak to bude jako, podle mě to budu mnohem víc natěšený. A to se taky týká těch hejtů, vlastně říkal, že tehdy ti to bylo jedno, který přicházeli, ale teď, když děláš tu hudbu, a nevím, jestli teďka jako dostaneš aj nějaký jako hejt mezi těma pochvalama, který ti přichází na hudbu v dnešní době, ale jak to vnímáš případně dneska? Jako, jak si to bereš? Když tehdy ti to bylo jedno, tak jak to máš dneska s nějakým hejtem? No, teď mi to úplně jako, já si to někde berem až moc osobně, myslím. Je to strašně, jako mě to strašně štve, když někdo prostě jenom řekne, to je jenom autočů, nebo Pokémon Go, nebo něco takového prostě. To je to, co mě štve. Neštve mě takový ty hate komentáře typu to je strašně špatný, to je úplně jedno, ale prostě ty komentáře, který se snaží říct něco, třeba to je autoču, nebo to je nějak divně namixovaný, bez toho, aniž by vůbec věděli, o čem mluví. Jako samozřejmě, když to je nějaký hudební producent další, který se mi snaží poradit, já se to vezmu, třeba já jsem měl song, když jsem vydával song 3AM, já jsem na TikToku dával snippets prostě a jako teasery. A někdo mě poradil v komentářích, že ta lyric by měla být změněna. Já jsem to změnil, protože jsem si myslel, že to byl fakt dobrý nápad. Ale když se lidi snaží něco říct, bez toho aniž by mi řekli vlastně, co je specificky špatně, tak si řeknu, OK, dobře. A máš na to tendenci třeba nějak reagovat, nebo to? No někdy ano, ale vždycky si říkám, nejlepší je na to nereagovat. Někdy na to reaguju, třeba když někdo řekne, že to je autotune, protože si řeknu, tak. Aspoň můžu odpovědět, proč ne. Ono se asi dobře vlastně hejtí z pohledu člověka, který třeba se v tom nevyzná, protože nevidí ano. Právě tu komplexitu toho, co zatím všechno stojí. Přesně. Za tím songem, no. Je to
to je tak jako napříč všema oborama, že jo, to je zkrátka všude, no, takhle, ano. Takhle jakože spovzdálí to hodnotit, je to jednoduchý. Ale potom jsou lidi, kteří na to odpoví jako beze mě. Prostě někdo řekne, že to je jenom autotune a pak někdo odpoví přesně to, co bych já odpověděl, tak řeknu, no, OK, nemusím odpovídat. Nemusím odpovídat. Solved, jo. Ano. No, bavili jsme se o těch 100 000 odběratelch, teďka samozřejmě to víc než těch 100 000, ale v té době, třeba v tom roce 2016, brali tě tehdy na český YouTube scéně jako youtubera, který patří jako tam jako mezi ty ostatní, protože ti bylo 9, ale jo. Ostatní byli prostě starší. Vůbec tak, nevím. Ne. Jako samozřejmě, že byli youtubeři, jako oni byli fakt moji, oni fakt jako byli moje vzor, what? Prostě vzorové, role vzorové. Models. Ok. No, takže vzorové. A byl jsem strašně rád, že jsem se s nima mohl bavit. Ale zase na druhou stranu necítil jsem se jako slavný youtuber, já jsem se cítil prostě strašně jako wow, to je dobrý, já jsem už bavit s těma lidma, jako nemyslím si a pořád si neuvědomuju, že jako jak jsem fakt slavný, já se jako nepřemýšlím o tom nějak, prostě jsem normální člověk a pak někdo řekne, ty jsi Míša a já, a jo, a vlastně, jsem Míša. Já jsem Pokémon Go Kid. Ano, to je divný říct, protože já si připadám jako úplně jiný člověk. No jasně, no, to se bavilo ostatně na začátku, že, že teďka ta kariéra, ta image a všechno, to je úplně někde jinde. Jediný to no. Vidět, no, zpět. Taky točil jsi takový ty vlastně videa, jak zreagoval na ostatní, jako na ostatní youtubery, kteří o tobě mluvili a vždycky jsi stíral tím, že máš lepší čísla než oni. Tak měl jsi tehdy nebo někdy takovou jako touhu vlastně, nebo rivalitu vlastně porážet ostatní ve views nebo v subs? Bylo tam něco takového? Většina těch nápadů na videa byly vlastně od táty a od bráchy. Jakoby já jsem měl fakt minimální input v tom. Jo, takže jsi byl vlastně ta tvář. Ano. Tvář v tomhle tom. Tvůj brácha taky v jednom rozhovoru právě řekl, že tak to říkal, tvoje rodina, že se obává, jak se budeš jednou vyrovnávat s ústupem popularity. Tak vyrovnával se s tím z nějak? Nebo jak dolehlo to jo. Na tebe nějak? Já to prostě beru tak, že jsem se změnil content, protože já vím, že kdyby jsme pořád s bráchou pokračovali v tom, co jsme dělali dřív, tak by to pořád mělo zhlédnutí, ale chci dělat to, co chci. Brácho to už asi nebaví, podle toho, co jsem slyšel. Takže myslím si, že to je dobrý. Protože radši bych měl 100 000 zhlédnutí a každý z nich bude můj fanoušek, než bych měl 5 milionů zhlédnutí a dislikey. Mm-hmm. Jo. Vlastně, aby to prostě byli ti fanoušci, že jo, protože ano. V době, jako třeba v době toho virálu, vlastně, když má teďka 96 milionů jako zhlédnutí Pokémon Go, tak vlastně nevím, jestli tohle jsou fanoušci. Už jsme to trošku probírali, ty fanoušky, ale jako vlastně ti, co to zhlídnou, protože mě, jako nevím, jak ty to vidíš, jak jde dohromady to, že vlastně ten, jako ten původní obsah jako získal tolik hejtu, ale zároveň ti tak strašně raketově rostly ti odběratele, tak vlastně proč ti lidi odebírali? Protože chtěli vidět další ty šílenosti, protože to bavilo. Uh-huh. Ale potom někteří hejtři, kteří odebírali. Nevím, jako nevím, proč mě vůbec hejtili, protože jako to je další debata, ale prostě chtěli vidět víc, no. A zpíváš si to doma někdy, svoje starý songy? A jako jo, někdy jako pro srandu. Jo. Aha, mně se strašně líbí Fortnite song, ten starý, od bráchy. To je poslední song, který jsme spolu udělali. Mně se strašně líbí ten song, pořád to říkám. Že když to někde zahraje prostě Pokémon Go, tak já si to pak to mám prostě jo. Jako totální flashbacky, když to začalo, že to mám fakt jako půl dne v hlavě. Aha. Tak jsem si říkal, jestli ty si to někdy zaspíváš, nebo popřípadě, když třeba skládáš teďka, jestli ti to někdy vletí do hlavy, nějaká tvoje stará tvorba, něco takového. Jako když skládám nový song? No. Jako někdy omylem zahraju třeba ze stejný akordy, aha. Ale moc často se to nestává, protože většinou se nesnažím skládat songy jako v F major, myslím. Mm-hmm. To je to mě na toho Pokémon Go songu. No, říkal jsi taky, že dřív vlastně, nebo byl jsi taková jako ta tvář toho kanálu a je tam taky song Hillary versus Trump, jestli si ho pamatuješ? Jo, tak myslel jsi třeba o tom songu tehdy něco, nebo prostě zpíval ten text, který ten song měl? Já jsem prostě zpíval ten text. Prácha mi říkal, co to znamená. Aha. Samozřejmě, že jako nebyl jsem úplně clueless, ale zase jako věděl jsem, že to je prostě for fun, takže jsem to nebral vůbec vážně. Mám tady takový otázky ještě do budoucna tebe, ale chtěl jsem se zeptat obecně na tvoje dětství, jestli si umíš představit svoje dětství bez toho YouTube všeho. Jaký by to vlastně bylo? Jako je to těžký si to představit, protože se to nestalo, ale jestli nad tím někdy přemýšlíš třeba?
No, nepřemýšlím. Jakoby, o tom jsem nikdy nepřemýšlel vlastně. Myslím si, že by to prostě bylo stejné, jako to bylo do mých 8 let. Ale stejně to bylo stejný. Jediný rozdíl byl, že prostě jsem dělal YouTube věci, ale pořád jsem měl to stejné dětství. Mm-hmm. A měl jsi v té době, já třeba nevím, jestli jsi měl nějaké nabídky na nějaký influencing nebo na nějakou spolupráci jako v průběhu toho, co děláš YouTube. Přišlo k tobě něco takového? Myslím si, že ano. Já jsem jako nikdy se na ten e-mail ale nekoukal, to všechno manažoval můj brácha a můj táta. Ale vím, že jsme je většinou nepřijmuli. Mm-hmm. Jo, protože právě to říkám, nevybavuju si, že jsem to, že bych viděl, že bys právě propagoval. No po případě nevím, jestli bys třeba chtěl osobně dneska. No, co takovýho. Já vím, že hodně lidí ve svých hudebních videích dělají propagaci. Mm-hmm. Jako, pokud by to bylo jako fakt jenom, že ten produkt musí být v hudebním videu na třeba pár sekund, tak OK, v pohodě, ale nechci úplně jako hej, tohle ten produkt si musíte koupit. Někteří lidé dělají to propagaci takhle, ale je to, nevím, pořád se říkám, že propagovat zatím bych nic nechtěl. Mm-hmm. Zatím prostě čistě hudba, soustředit se na tu tvorbu, na to vypilovat to. Dobře. Měl jsem tady ještě na tebe otázku, kdyby jsi takovou typickou, kdyby jsi představil sám sebe třeba za 5 nebo 10 roků, kde bys chtěl být, už mě to trošku zodpověděl, že bys chtěl být ten producent, ale když se nad tím vlastně zamyslíš teď? Je to dobrá myšlenka. jakoby já doufám, buď za 5 nebo za 10 let, spíš za 5, možná za 10, nevím, buď budu fakt jako úspěšný zpěvák, a nebo budu prostě ghost producer pro pop artisty. Jedno z toho. Ale obě dvě jsou fakt hodně dobrý představy. Mm-hmm. Protože taky si říkám, že skládat songy pro ostatní lidi úplně není úplně špatný, protože nemusím dělat ty koncerty, nemusím to na nic dělat, prostě stačí dělat ty songy. A to je jediné, co musím dělat. Ten člověk pozadí, tam zkrátka. Ano, ten člověk pozadí. No jak vlastně, jak vnímáš tohle, jestli, jak v hudebním světě vlastně jsou doceněný tyhle lidi, co vlastně jsou v tom pozadí? Nedostatek, fakt no. Ne. Jako vydělávají se hodně peněz, to je fajn, ale jako kdo ví, kdo je Max Martin? Kdybys to neřekl v jednom předchozím rozhovoru, tak bych to taky nevěděl. Ale potom mě zajímá, jako jestli to vlastně jde dohromady, jestli třeba ty, kdybys byl, nebo třeba ten Max Martin, nevím, to asi jako my dva nevíme, ale kdybys byl ten člověk v pozadí, tak jestli bys jako toužil potom jako být doceněný za tu svoji tvorbu, kterou děláš, nebo po případě, jestli to úděl toho člověka, co takhle je v tom pozadí. Já si myslím, že to docenění, který on dostává, je celkem dobrý. Já si nemyslím, že on chce být populární. Mm-hmm. Já si myslím, že on je spokojený tam, kde je. Prostě mu chodí peníze z těch songů, který už v posledních 20 let složil a prostě dělá to, co ho baví s největšíma pop artistama v dnešní době. Já si myslím, že on je spokojený tam, kde je. Já si myslím, že já bych taky byl. Buď budu hodně aktivní, budu artist, anebo budu jako Max Martin. Mm-hmm. Takže jednou vlastně, jak bys chtěl, aby svět znal tebe jako Míšu? Takhle, já si myslím, že pokud budu zpěvák v budoucnosti, tak by to bylo hodně dobrý, protože lidi by mě znali z toho Pokémon Go songu ještě, tedy by si řekli, wow, začalo to tady a podívejte se, kde jsme teďka, koncert prostě s hodně lidma, to by bylo hodně dobrý, třeba udělat video Story of Míša, to by hodně lidí dělalo, myslím, takže to by bylo celkem fajn, anebo prostě budu ten background člověk a budu se žít prostě v pozadí. Já právě přemýšlím, z hlediska těch jako hodnot, jestli vlastně je to prostě ta kvalitní hudba, kterou chceš prostě dodat. Chci prostě, aby lidi poslouchali můj song. Třeba by bylo, hodně zajímavý by bylo, kdybych prostě třeba byl někde poblíž hodně lidí a oni by zpívali svůj song. Oni by zpívali můj song a nevěděli by, že já jsem ten, kdo to napsal. Jo, a bylo by to jako, OK, tak to je fajn. To by bylo hodně dobrý moment třeba. Takže asi. Jo, bejt v tom povědomí zkrátka. Takhle. Ano. Hustý. A nebo můžu být jako Benny Blanco. Ten v dnešní době sice jenom producent, ale pořád ho lidi znají, protože se u každého songu, který produkuje, tak se uvede i jako artist. Takže takhle si jako ujistí, že ho lidi znají. Ale takhle už to dělá jako víc producentů v dnešní době, že se snaží uvést sebe jako artist na songu, který produkujou, aby vlastně něco z toho měli ještě. Super.
Hele, Míšo, děkuji moc, že jsi přišel na našeho podcastu. Bylo to fakt zajímavý poslechnout si o tvojí hudbě. A děkuji za pozvání. Rád bych zmínil, že vlastně tobě je 15 let dneska, což, mm-hmm. což je prostě hustý představit, kolik toho jako máš ještě před sebou s tou hudbou, takže... Hodně se na to těším. Všichni budeme zvědaví, kam tě to zavede, takže ještě jednou díky. A díky divákům, posluchačům, že jste si nás poslechli a poslouchejte taky Míšu. Čau.